Patrik jako postoupil do semifinále jaboneckého Futuru. Patriku, jak těžký byl ten semifinálový zápas? Tak těžký určitě byl, vzhledem k tomu, že jsme vlastně včera hráli dva zápasy, tak to bylo trošku náročný. Ale já jsem to zvládnul a jsem spokojený. První se to bruská přetahovaná, skoro žádné breakboly, tak jak těžké to bylo vyzdělat na vašeho soupeře v tiebreaku potom? No, tak my si vlastně celou dobu drželi servis a pak já jsem zahrál dokorát líp tiebreaku, jinak to bylo hodně vyrovnaný sada. S čím se šel do toho tiebreaku? Vlastně předvídal jste třeba, kudy může vyjít cesta k úspěchu? Já jsem trošku párkrát jako naskočil nějaký return, trošku jsem ho zatlačil a tím jsem ten tiebreak vyhrál. No. Druhý set to oproti tomu trošku jednoznačnější záležitost, tak pomohl třeba ten první set hodně v hlavě? Určitě jo. Nevím, jestli bych potom zvládnul třetí set hrát, kdyby jsem prohrál. Takže ten druhý set jsem zvládnul taky jakoby líp a pak jsem vlastně breaků mi pomohl nějakýma deblama tam na 3-2, na 3-1 už a pak jsem ho trošku hnál už. Skoro to vypadá jako, že Jablonec je vaše oblíbená destinace, vy jste tady vlastně v hale jste tady vyhrál turnaj a no. Teďka jste v semifinále, tak... No, tak jako tady jsem, na to jsem tady dobře nikdy nehrál, ale vypadá to, že tenhle turnaj by se mohl povít. Dneska prudká změna počasí, je výrazně teplej než v těch předchozích dnech, tak srovnával jste se s ním třeba, nebo to bylo takové příjemné zahřátí zase? Určitě příjemné zahřátí, protože včera to bylo hrozný, podmínky byly hrozný, se hral v dešti a ty kurty hrozně klouzaly a byly tam díry, takže dneska to bylo hrozně lepší. A teďka ještě jedna otázka, která se netýká úplně turné. Vlastně nedávno bylo rozhodnuto, že zase body z těch turnajů ITF se budou započítávat i do žebříčku ATP, tak třeba co k tomu říkáte? Tak já jsem teďko viděl, jsem poslal mi nějaký e-mail, že by to se mělo vrátit zpátky, takže to je jedině dobře. Dobře, tak jo, děkuju. Děkuji.